My jsme viděli, ještě, no. Karel, tak dolů do piče, ne? Ale nic. Nebuď někam. Že vrčo. No, jen dva, to se sula. Já jste v přesile o jednoho. Ale mám jenom minutu 4 sekundy, tak se hejbni. Oni tě vyhnali z Palachu. No, oni jdou sám, moc. Ivan, netočí tu pendel, ty jo. Hej, Karel, trochu nie, mám jenom 40 sekund. Aha. To není pravda, neviděli jsme dost. Jo, jako. Uvidíme dost. Ty vole, to se na to vyseru asi. Ono fakt, ty fakt lamitor to